pro Lazio, tak tady Amauri vyhrál. No tak to je darovaná penalta. Ach jo, italští sudí. Tam žádný faul nebyl, jaký ten se vůbec Del Piera nedotkl. Tak tohle je darovaná penalta. Pane Saccani, potvrzujete to, o čem se šušká. Italští rozhodčí jsou nejslabší stránkou série A. Ale ono se to odráží proti italským klubům. Vždyť Juventus vypadl z Champions League a bude hrát jenom Evropskou ligu proti Ajaxu. A počiny jsou tady právě v těchto momentech. I rozhodčí těm favoritům v domácí soutěži darují penaltu, když to jinak nejde. Del Piero. 1-0 pro Juventus. 70. minuta. Druhá branka Del Piera v sezóně posílá Juventus do vedení. 20 minut do konce.